Přátelé, kamarádi, fotbaloví fanatici, srdečné přivítání tady u podcastu Vidcastu Football Fanatics. Zdraví vás Mikoláš Tuček, player manager celého projektu. Máme co dělat, doufám, že mi to všechno poběží, protože mi začíná nějak padat počítač, vypadá to na Je nutnost přeinstalace. Čeká nás každopádně uh, to vložené kolo 29. 33. tam byly nějaký do, dohrávky ještě speciální, letos se v tom čert vyznej. Čeká nás 27. kolo, na které si budeme moci stavět i sestavu ve Saska Fantazilize opět hrajeme o 10x 300 korun a všichni z vás, kteří se zúčastní omluvám se, to musí být přes ten novej link je to vlastně vždycky novej turnajnový kolo takhle to máme, dokud, pokud neudáme od další sezóny třeba celoroční tak tři z vás úplně nejúspěšnější za těch pět kol, které máme se Saskou domluvené, vyhrá nějaký extra, extra peníze, myslím, že to je 3000 pro vítěze, 1500 pro druhé 500 pro třetí, tak nějak. Nebo úplně přesně nevím. Pokud mě vidíte v tuhle chvíli, tak koukáte na YouTube pravděpodobně, e, tak mám na, čep, na, na hlavě, vám to z, e, zprostředkuji, to vám, jen divákům, teda divákům, posluchačům na Spotify a dalších něk, několika obskurních podcastových serverech, kam to také z programu Anchor nahrávám. E, popíšu vám to významně si e, promnul a posunul čepi, červenou čepici LFC s tím slavným Liverbirdem a dokonce vytahl šálu, na které je napsané... teď byste to nepřečetli. Jurgen Klopp, kterou si koupil, aby vyjádřil podporu svému manažerovi, který to má skutečně teďka jako pekelně těžký, musím říct. K tomu se dostaneme. Teďka se trošku omlouvám. Padá mi to většinou, když mám live v nočním režimu, takže někdo si stěžoval, že to v té bílé má takové vypálené, tak zkusím to teďka přes bílou a zkusím s tím vlastně moc nějak nečachrovat, protože mě to většinou padalo přesně ve chvíli, když jsem rozklikl nějaký zápas. Nevím, co, čím to je, každopádně 20. 9. kolo, které se bude dohrávat už za 14 dní a část 33. kola, které se předehrává pravděpodobně kvůli nějakým pohádům je tady, odehrálo se, skončilo včera, strašným ukáním Liverpool Chelsea, ale k tomu se dostaneme. První bylo Manchester City Wolves, myslím, že taková hezká ukázka toho, jak jsou teď City rozjetý, když uhlídáte jejich útok, když uhlídáte jejich zálohu, tak vám obvykle dají gól její obránci, jako se to stalo ve zemu. A i když to ne, tak si dáte góla vlastně jako se to stalo Wolves. Wolves nakonec srovnali, tuším, že Koudim. Uh, pravděpodobně hlavou, která z to byl Cody uh, nicméně v posledních deseti minutách nebo 15 si ty přidali ještě tři góly a otočili to na 4-1 toliko jejich fazóně, chystá se na nás o víkendu Manchester, manchesterské derby což je určitě událost celé soboty, neděle největší, maximální, moc se na to těším další utkání Sheffield United Aston Villa, 1-0 vyhrál Sheffield což se uh, jak jistě víte, letos mockrát nestalo, tuším, že se to stalo čtyřikrát dohromady. Zajímavý mač, kdy teda Jagelka šel do sprch, tuším, že někdy v 50. 60. minutě, po faulu takovém tom, kdy jako jste poslední, nejste poslední, vlastně to ještě není úplně 100% šance, rozhodně to nebylo, že by, že by sestřelil někoho, kdo by vyšel sám na bránu, v celku chápu, že toho protivníka se protože by mu pravděpodobně jinak útek, že Jagelka už není nejmladší, myslím, že nějakých 34-35 let. Ale, ale, byla taková ta červená, kdy vlastně jako podle mě bejt jako nemusej. Jako mnoho rozhodnutí, <laughs> nejen tento víkend jsem si jako s tím nebyl úplně spokojený. Nicméně Sheffield nakonec vyhrál a hrozně se mi líbilo, hrozně se mi líbilo poutkání, taková ta body language, ne, body language, to byla doslova language prostě v tom pozápasném rozhovoru, kdy prostě, teď nevím, já vlastně jich moc neznám z toho Sheffieldu furt. A to, to na ně koukám druhou sezónu. Tak prostě říkal, ne, prostě bojujeme, bojujeme za tenhle klub, bojujeme za tohle město, bojujeme za tenhle dres, budeme servát až do konce. Fakt jako vlastně hro, hrozně hezký vzkaz, špatný vzkaz samozřejmě tě, těm, který ještě budou s Sheffieldem hrát, protože třeba jako Derby Kanty už to ve své slavné sezóně dávno zabalili a připravovali si na Championship, tak Sheffield United ještě bude bojovat. Určitě budou bojovat Burnley a Leicester, který hráli společně 1-1. Trefil se Vidra, mám pocit, že poprvé letos, což na to, že má 15-17 utkání nějakých odehraných, tak, tak, to není velký zázrak, ale, ale to asi víme, ona není, to, není to ani super sezona z pohledu Burnley. A asi, asi s tím vlastně byli oba spokojený, protože Lester pomalu klouže tabulkou dolů, to se mu jako nehodí, Burnley jako taky, ale v oběma se tenhle bod může hodit. V dalším utkání už to asi tak jako neplatí, Crystal Palace se rozhodně hodil bot za bezbrankou remízu s Manchesterem United. Myslím, že střel bylo docela dost, strašně málo bylo střel na bránu a přijde mi, že Manchesteru dochází trošku šťáva což v podstatě personifikováno znamená, že Fernandežovi došla šťáva a, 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 United nevědí, co, co jako nemají nemaj ten plán B prostě, jo, který obvykle, obvykle ten Fernandež vlastně zvládl lidský sám nějak vymyslet. Každopádně Crystal se blíží k záchraně a Manchester United je pff, i po dvou jako pitomých, jejich výsledcích stále druhý, takže všechna čest. West Bromwich Everton 0-1, Richard dával góla jestli se dobře pamatuju. Nebylo to úplně jako super přesvědčivý, já myslím, že na konci měli, ten konec jsem snad viděl dokonce, West Bromwich měl šance, ale, ale je tam ten rozdíl kvality, který bohužel i když si přivedl hned několik posit sem, posil jsem LR Dice, tak bohužel je vidět, že tenhle tým je prostě slabší a že do jisté míry patří do Championship, což si myslíme. Uh, samozřejmě jako celou dobu. Everton, jestli Everton patří do top 4, kam se teďka uh, snaží mohutně procpat, to, to uvidíme, ale má to, má to perfektně rozehraný teda, má to perfektně rozehraný rozhodně líp než jeho uh, další, než další tým z Liverpoolu. K tomu se dostaneme Fulham Tottenham 0-1, nemyslím si, že úplně spravedlivý výsledek, takový klasik Mourinho bych řekl. Fulham uh, dal gola dokonce, ale paradoxně jako to strašný. Já jsem to neviděl teda, ale co jsem slyšel v nějakém podcastu, když jsem přes noc montoval nějakou, nějakou postel z IKE pro svoji prostřední dceru, tak, tak vlastně tahle ruka už brzy podle nových pravidel by jako ne, díky tomu by se ten gol nezrušil. Takže jako Fulhem může být poslední, kdo dojel na tohle pravidlo, které teda se v průběhu mění. Musím říct, že a to v tom podcastu bylo velmi byl dobře řečeno. Poslouchal jsem si že Football Weekly na Guardianu že na to, že to má být vlastně, to má to být nejzábavnější produkt na celém fotbale, nebo myslím minimálně v tom klubovém fotbale ligovém, ohledně měli od ligy mistrů, tak se vlastně s těma pravidlama a rozhodčíma velmi intenzivně snaží, aby to byla jako co největší nuda, aby nepadaly góly, abychom pět minut čekali na to, než, než se z nějakého obskurního důvodu eh, ten gól odvolá. Tak tohle se stalo, Fulham by lepší, měl tuším 60% držení míče, takže tady je tady trošku smula pro Cottagers a, a musí bojovat, ale, ale nemají, nemají to nemají to rozhodně prohraný. No a pak samozřejmě Liverpool, Chelsea, utkání, na které jsem intenzivně sledoval, jsem ho z Rotoperu intenzivně jsem jel se svými chlapci, bylo to úplně k hovnu, abych tak řekl, já nevím, jestli vlastně tady to můžou smazat, nebo mě může někdo claimnout, že. Ale takhle přesně bych to popsal. To, četl jsem je nějaký, jako, že to bylo geniální od, od Tuchla, mně to jako vlastně nepřišlo, mě to vlastně jako ne, to, to, že prostě na Liverpool přijede tým, který spíš brání a spíš více soustředí na breaky a nasadí tři obránce místo třeba obvyklých dvou, to se stane v podstatě v každém jako druhém kole a co mě, tam, co mě tam přišlo hodně zvláštní, jak strašný byl rozdíl třeba v pohybu uh, Masona Mounta a útočníků Liverpoolu, kdy jsem měl pocit, že útočníci Liverpoolu mají v nohách asi o 60 utkání víc za tu sezónu. Uh, tohle bylo, tohle bylo jako hrozně smutný, uh, samozřejmě klasicky strašný byla, byla jako obrana, kdy dokonce Werner dal gola, který ho teda neuznali. Opět tam jsem jako, když jsem viděl první replay, jak jsem si řekl, no tak to je pech prostě. Ellison uh, Becker netrefil míč, teda mimochodem při tom, což už se stává tak nějak tradi tradicí. A vzhledem k tomu, že ještě teď mu ten minulý týden um, umřel tatínek, tak, to, tak, asi, asi to musí být pro ně hrozný. Nevím, jestli je lepší teďka ho nechat vlastně poslat ho domů do Brazílie, jestli to vůbec jde. Ta situace je fakt tak jako strašidelná na mnoha, v mnoha směrech, nejenom fotbalovým. Takže to je asi skončil ve půl devátek, to bude trošku ostuda, ale, ale nikdo na to neumře, na rozdíl od spousty dalších událostí v tomhle světě. Takže fakt netuším, jestli není lepší mu teďka vlastně nechat volno, blbý je, že teda ten Adrian, o tom víme, že, že to je výrazně horší golman a ten třetí náhradní keleger, teď se bojím šahnout do toho, aby mi to nespadlo, tak ten, ten myslím, že je taky zraněný, takže, takže strašidelný, nicméně, dvě věci, které bych odpustil o to, že Liverpool je v pytli vzadu, že na, nasazení Fabíňa po, po, tom, co, co, dlouhou dobu chyběl zase kvůli zranění, se určitě jako nevyplatilo, protože Mount ho teda udělal dost jako ostudně, mně přijde k, při tom gólu, zaslouženým gólu, jako dobrá akce, ale, ale myslím, že přes spoustu obránců by takhle jako snadno neprošel. To, že vlastně Fabíň nikdo nezajišťoval, je druhá věc, kdo tam měl být, jako se mi nechce analyzovat. Dvě věci, které bych, který bych vypíchl z tohohle utkání a které jsou podle mě zajímavé. Klop střídal Saláha v 60. tuším druhé minutě, což je snad nejdřív, co byl Salah střídaný za posledních mnoho sezon, jestli jsem dobře pochopil, tak ještě předtím to bylo snad v 60. přímo a bylo to, bylo to ještě v dresu Chelsea. Jo? Takže uh, Salah šel dolů, já to, já, to vnímám jako, já to vnímám jako jako statement, takový, jako že Klopp říká, hele, mně se nelíbí, jak hraješ. Uh, zároveň poslední, kdo šel do hry, byl James Milner, čerstvě pozranění taky, ve chvíli, kdy na lavišce byl, tuším, Shakiri a Origi. Tak to je, jako tam někde je prostě vzkaz těm ostatním útočným hráčům, jako Bacha, uh, něco prostě děláte blbě. A jsem trošku překvapený, že na tady to jako dupnutí si, plásnutí si do solu e, si klub vybral zrovna teda jako dohrávku utkání s Chelsea nesmírně klíčový utkání, kdy kdy teda se hrálo o TOP 4 a kdy v tuhle chvíli jako Liverpool ztrácí na Chelsea kolik, ztrácí 4 body, to ještě není nějakej je průšvih a ale ale prostě ta nemíza by byla jako nesmírně důležitá, jo. Takže v tuhle chvíli, jestli už to je jako zoufalý gesto od Klopa, což taky může být, e, protože jeho fotbal, teda jeho jako vlastně counterpressing, jeho, jeho celoplošný pressing letos nefunguje, protože je vidět, že ty hráči na to nemají kyslík, jo. Přijde mi, že City se s tím jako vlastně, City trošku změnilo tvář, není to tolik o napadání a, a Liverpool mám pozdě trošku hraje hraje furt to samý, nebo snaží se hrát furt to samý a, a, vlastně už na to jako nemá na to lidi, nemá na to kyslík a, a vzadu, vzadu, má ten strašný průšvih, který tam teda jako Fabinho nezalepil a Kabak to teda jako, jako nezalepí. Čeká to vlastně od 20 letého Turka, který jako neříkám, že byl nejhorší v Šalke, ani to nemám tolik nasledovaný, ale který vlastně padal úplně v té nejhorší situaci, ve které, které Šalke je za posledních desítky let tak, tak to je jako skutečně, skutečně zvláštní až, až naivní. Teďka mi to tady tak jako zvláštně problikává, tak doufám, že se to trošku, že se to trošku uklidní a že se mi podaří to donahrát. Podíváme se teda rovnou na, na kolo 27. kompletní, které se odehraje tedy mezi sobotou a pondělím. Bude to krásné, je tam spousta fantastických utkání, je tam spousta nesmírně zajímavých utkání, je tam spousta problematických utkání, ale projedeme si, si to postupně. Jo? Burnley a vám tady hodím asi do pozadí. Tabulku v tuhle chvíli to mi dává smysl trochu víc. Eee, a začínáme, začínáme v sobotu popolední tedy. Podívám se jestli toto nahrává dobrý. V sobotu popolední utkáním Burnley Arsenal. Eee, Arsenal v týdnu odpočíval což myslím, že může být jeden, jedno z klíčových, z klíčových momentů tohohle mače. Burnley se hrál ale velmi solidní ukání s Lestrem, vydradal bola, jak už to a, a Shonda již si připsal další bodíček záchraně, to je určitě dobrý. V tuhle chvíli Gunners mají uším jednoho jediného hráče, uh, ježíš toho mladého kluka. Rou, a teď je, ještě, ještě, vidíte, tak, je to takový mladíček, taková mladá puška, že vlastně jsem si nezapamatoval jeho křesní jméno. Nicméně jinak jsou v plný, v plný sestavě. A co se osvědčilo minulý týden s Lestrem? Znova Lestrem, ještě se párkrát, ještě ho párkrát zmíníme. Kdo se jim povedlo jako prorotovat sestavu? na najednou hrál fantasticky a asi tam někde proběhl prostě vzkaz, hele, každý bojujete o to, ale nikdo nemáte, nikdo nemáte jistý místo. Saka tuším, že nehrál ten minulý týden, teďka bych očekával, že bude. Takže bych trochu víc věřil, věřil Arsenalu, i když samozřejmě historicky moc dobře víme, že jestli někam Arsenal nechtěl jezdit, tak to bylo Stoke, Burnley a podobný, podobný mančafty, kde bylo vcelku celku jasný, že, že si zahrajou nádherný fotbal a auto dostanou strašně nakopáno. Takže uvidíme, jestli tady ten veněrovský duch trošku ještě, ještě zůstává. Každopádně pro Arsenal uh, má před sebou zápas s Olympiakosem, kde určitě bude chtít dál, protože je to velká šance na to, nebo je to, není to velká šance, ale když vyhraje Evropskou ligu, tak se dostane rok do ligy mistrů. Je poměrně malá šance, jestli to povede z Premier League, takže myslím, že tu Evropskou ligu nemůžou vyšlukovat, naopak tam musí jít naplno, a potom hned hrajou příští víkend největší jejich vlastně derby s Tottenhamem. Takže nesmírně našlapaný kalendář, kdy si myslím, že jako odpíchnout to výhrou v Burnley by bylo nesmírně důležité a udělají pro to všechno. Sheffield United Southampton, tady vám do... to mi myslím, že v celku povedlo preview, který nasadím zítra ráno, což bude možná ještě dřív, než vy si poslechnete tenhle podcast, vidcast. Ralf Hasenhutl se po vítězném utkání z Liverpoolu rozbrečil trenér a slzy zůstávají, jen důvod je úplně jiný. Proto pochopitelně Southampton teďka jede tabulkou opravdu jak, jak, jak hloubkový potápěč. Je to hodně smutný vlastně, posled, z posledních deseti utkání urval jeden, jeden jediný bod a ano, a, a rakovský trenér tuší, že 30 bodů, které tuto chvíli má mu na záchranu pravděpodobně stačit nebudou, takže ještě bude muset někde nějaký vydolovat. V tuhle chvíli jed na na půdu posledního by vlastně mohlo být úplně skvělý, kde jinde se chytit, ale jak už jsem řekl, Sheffield rozhodně ne, jako nehodlá nic dát zadarmo a a myslím, že bude bojovat. Vůbec bych se nadělil, kdyby to utkání vyhrál a Sens šli ještě níž, už jenom proto, že Oriol Romeu se zranil a to mám pocit, že byl takovej tmel jejich zálohy, když on hrál, tak Ward Prowse mohl, mohl hrát trošku dopředu a, a celý ten tým jako držel ještě pevněji pohromadě, i když teda poslední dobou nedržel, no, takže vlastně jako čertví, ale teda myslím, že to je velký, myslím, že to je, může být velký oslabení. Čili skoro bych věřil, že Sheffield z toho něco odveze. Aston Villa Wolves, tady bych čekal, že oba dva odvezou, e Nevím, nevím v tuhle chvíli, jestli nastoupí kdyliš, nenastoupí Grealish, nastoupil, nenastoupil s Lícem, Aston Villa vyhrála, nenastoupil s Sheffieldem, as Aston Villa prohrála, tak to je takový, takový všelijaký, musím říct. Těžko, těžko teďka tu Aston Villa číst, ale mám pocit, že spíš na tom, jako, spíš to vnímám tak, že na tom nejsou kdo ví jak dobře. A vlci se po tom, co konečně se vrátili, nevím proč to nehráli k tomu tříobráncovému systému, tak mě přijdou lepší, i když teda dostali 4-1 na, na, City, ale to mám pocit, že jako v dnešní době skutečně není směroplatné, jak, jak, abych citoval jednu slavnou hlášku. Takže tady bych, tady bych, ab, já bych to viděl na remízu teda, jo, která vlastně asi, asi s ní budou v klidu oba, protože Wolves už jako šance, že by se někam, někam ještě vykopali tabulkou, vejš, ta je podle mě podle mě v celku malá. Brighton Leicester, nesmírně, nesmírně zajímavý match. Bez zesporu match dvou týmů, který nejsou ve formě, to je jako jednou jistý. Brighton má z posledních utkání, nevím kolika, má 60 střel a jeden jediný gol z toho. V, minulém kole se mu podařilo prohrát, i když měli dvě penalty proti West Bromwichi a je asi jasný, že jim strašně chybí góly. Hrozně by mě zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby, kdyby měli Brighton prostě Dennyho uh, Dannyho Inkse, Kaluma Vilzna, nějaký kluky, který vlastně prostě pokud se nezranějí samozřejmě, což je taky zrovna u nich uh, jako docela pravidlo, že, že se vždycky jednou zranějí uh, na další dobu, tak který jsou schopní dát jako 15 gólů jako za sezonu třeba tady jako Mopej to není takový hajzlíček, to je jako docela fajn, ale jako goly nedává. Welbeck uh, to taky není, podle mě, to jako že hrál i v Arsenalu, i v United, to je sice hezký, ale myslím, že ten už jako nikdy se prostě na tu top špičku nedostane. Otázka, jestli na ní vůbec nikdy byl. Uh, na druhou stranu Lester samozřejmě potřebuje body jako sůl, protože sice v tuhle chvíli ještě jako docela komfortně na tom v tabulce, uh, No, no, vlastně už člověče není, protože když, když jim klapnou ty dohrávky, tak vlastně budou o pár bodíků za ním Everton i vezem. Potom, pokud si pamatujete loňskou sezonu, kdy, kdy Leicester byl snad do 37. kola, byl v top 4 a pak jako vypad, tak tohle je skutečně jako to je, musíte, musí, to to děsit, musí to tahle představit, musí děsit. A vzhledem k tomu, že nebude Barnes, Madison, Perez a další kluci, možná i uh, Evans vypadl, i když mám pocit, že teda taky slábne poslední dobou, že už to není taková ta jistota jako bejval, tak, tak se oni teda začínám bát. A, já myslím, že to máme podobně, že jako letos to je třeba líc víc, ale ten se byl vždycky takový jako vlastně sympatický tým, kterým jste jako neměli důvod jako nefaní, To, že jednou vyhrál ligu, to je příběh, o kterém si budeme povídat ještě za deset let. A to, že jim prostě umřel majitel, když jeho helikoptéra odletala z, ze stadionu, tak to je taky vlastně šílený. Takže jako do jistý míry lišky má každý rád. Teď nenaražím na svého Korgi psa, který se tak trochu vypadá. Uh, ale, ale letos se o se, se začínám bát. A Brighton, ale na, jako na druhou stranu Brighton, u kterého bych nikdy nečekal. I když od začátku je kolem těch sestupových pozic, tak vždycky bych přísal, že se z toho dostane. Tak teď už si tím teda úplně tak jistý nejsem, že tam to ještě bude divoký. Přecházíme do neděle, přátelé. West Bromwich. Newcastle, tohle bylo skvělý, viděl jsem nějaký předzápasový rozhovor. Když si ptali se ptali jsem, ale se, no a tak jak, jak důležité je to je utkání. I když vyhrajeme, jsme za strakami o 6 bodů, když prohrajeme, tak o 12. Asi takhle to je důležité je utkání. Takže naprosto jasný, opravdu ten klasický cestupový šestibodák, i když teda do jistý míry ta šance ve zbromviče je i za mě trošku jako hypotetická. Nejsem si jistý, že to, že to udělají, nebo myslím si, že to neudělají ale to neznamená, že třeba nemůžou s sebou ještě stáhnout Newcastle, který hrajou teda, nehráli špatně, nehráli špatně na posledy proti Wolves, chytal Dubravka a posledních, mluvil jsem o tom vlastně hodně v tom posledním Angličanovi, pokud, pokud, si dáváte, pokud si nedáváte podcast Angličan, tak v posledním jsem jako host, tak, tak si poslechněte, tam teda žádné video není. Tak, tak posledních třeba 10-15 minut se mi hrozně líbilo ten match Newcastle Wolves a přišlo mi, že se tlačili dopředu, snažili se uh, obě strany nakonec, kolné měl fantastický catch, ale, ale stačilo to jenom na bod. Asi tady myslím, že ve Bromwichi, kdyby udělali bod, tak vlastně jako nejsou nespokojení co je, co je průšvih Newcastle teďka jasné, chybí Wilson, chybí Almiron a chybí San Maximin. Všichni tři v tomto utkání nebude to, což je podle mě nějakých jako 70-80% jejich gólů. Jo, nikdo jiný vlastně tam góly nedává a teď přichází otázka, jestli ten Messiáš se bude jmenovat Joelington a těch 40 milionů nebo kolik za něj zaplatili, jasně, že ty cifry už jsou dneska jiný, tak jestli se konečně, konečně vyplatí já bych mu to docela přál, a mě straká bych přál, aby, aby zůstala, i když Mike, Mike, Ashley samozřejmě nějakou extra slabost pro něj nemám. Posunu, jo, posunu, teďka vám neukazuju ten spodek tabulky, o kterém zrovna tak trošku, trošku hovoříme. Tak teďka pro vás na Spotify se nic nezměnilo, ale já z toho mám lepší pocit. Liverpool Fulham, no vůbec, vůbec vlastně nevím, co si, po to, co si o tom myslet. To, že to, že Klopp udělal podle mě nějaký statement tím, že sundal Saláha a dal tam Millera a, ne, a ne, nedal tam útoční hráče ve chvíli, kdy vlastně zoufale potřeboval. ta hrál, teda to je pravda, ale jako tři, neděle, chyb, teda tři, tři měsíce chyběl téměř, takže je v celku jasný, že to nebude fantastický. Třeba ještě chvíli. Ale přišlo mi, že to je takový to jako že teda jako šlápl do kabiny, řekl jasně, co si o tom myslí a teď jako je velká otázka, jestli Uh, je to smelý nebo je to definitivně rozjebe. Myslím, že to je do jistý míry tak jako pade napade v tuhle chvíli, jo. protože fakt uh, Liverpool teďka nemá, nemá, fazonu a vlastně ne, jako nevím, kde nevím, odkud vzejde ten impuls. Jo. Ne, nevzejde od Alice na Beckera podle mě, protože ten je úplně jako a celku pochopitelně úplně v pytli jako psychicky. V fotbalově i teda, i teda samozřejmě co se týče té rodinné situace nevzejde to z obrany, protože Kabak není žádný zázrak, Davis je tuším furt zraněný. Fabinho možná leda by se dal pořádně dokupy, ale jinak už vlastně další obránce v tuhle chvíli nemají, kromě Filipse, který je prostě milej jako championship nebo dobrý back pro spodek tabulky, ale, ale, taky žádný zázrak. Záloha Vinaldum hraje asi 68. utkání na, na, na 90 minut každý tak tam to moc nevidím. Curtis Jones možná, pokud bude mít den. Tiago Alcantara je podle mě jeden z největších průšvihů zatím jako týdle sezóny. Uznávám, že teda jako byl dlouho zraněný, že asi, asi není, není, v... Není v takové formě jako Bejval, zvyká si na ten, tým toho, na ten styl toho týmu, ale, ale vlastně když vidíte ten jeho pressing, který, který je vlastně klíčový, klíčový pro, pro, pro hru Liverpoolu, tak, tak, je to fakt, v občas je jak, jak takový to PlayStation brání, že prostě pošlete jednoho hráče, který vyrazí dopředu a ten míč je se mezi tím to a on tam jako se teda otáčí a vy si přepnete na jiného hráče, ale takhle to v tom velkém fotbalu jako úplně nefunguje, takže skutečně se o ně bojím. Naprosto ideální by bylo aspoň a prostě posunout do, do středu, ale mám pocit, že, že Klopp moc dobře ví, že těm dalším klukům nemůže věřit. Tak, tak, ho bude hrát vzadu a je to teda, je to teda jako pekelný. Fulham, Fulham je v dost velký pohodě, to o to tom utkání co tenhle už jsem říkal a vlastně se nebudu divit, když, když by třeba tady uroval remízu, asi další prohra, to už snad pro boho nebude, je to, jenom dodám pět proher za sebou na Enfieldu, Uh, je to statistika, která se nikdy nestala, nikdy v historii se nestala. 4, 4 za sebou se staly někdy ve 20. letech nebo v 60. prostě, kdy Liverpool byl na tom vodost jako, jinak. A pět proher v řadě na Anfieldu se prostě historicky nestalo, takže to je jenom do krestu, je tu šilnou situaci, ve, ve který Liverpool je. A zajímavý je uh, Michael Richards ve studiu toho pořadu, který uh, stále nevím, jak se jmenuje, ale uh, je tam dost jako hlavní star Robby Savage a dost zajímavý pořad. Tak říkal, že by mnohem radši hrál s nejlepší sestavou Liverpoolu v nejlepší kondici, bez diváků, než s jejich nejhorší, nebo jejich špatnou sestavou s divákama. Že ten Enfield skutečně jako dokáže takový divy, že to je ten 12. hráč, že dokáže vykřesat z těch, v těch hráčů něco, co tam vlastně není. A teď pravděpodobně i díky tomu, že jedou opravdu několik sezon v kuse velmi intenzivně. Abych tomu Liverpoolu bych se bych o něm mohl mluvit hodiny do jisté míry o nějaké té mé vnitřní analýze, proč jsou ty, tady ty problémy a možná to udělám třeba v repre pauze, že bych se k tomu vrátil, protože, protože je to vlastně jako dost zajímavý. A samozřejmě pro mě nesmírně osobní. No, pojďme přestoupit k dalšímu utkání. Teď nevím, v Kolik se to bude hrát, pravděpodobně kdy 17, 18, 30, Manchester City, Manchester United, Derby, ha, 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 velký utkání. Nejenže to je Manchesterský Derby, což je teda druhý utkání pro United pravděpodobně stále, protože to největší boj je s Liverpoolem, když jsou od sebe 60 km. Ale je to teďka je to prostě utkání prvního s druhým a musíme, musíme, to tak brát, že to bude, že to může být samozřejmě nuda, protože poslední dobou utkání Top 6 je velká nuda. Poslední dobou utkání Top 6, ve kterých hrajou United, jsou ještě větší nuda. Obvykle to končí 0-0. V drtivé většině případů letos, pokud teda neprohraju doma s Tottenhamem 6 ale přemýšlel jsem nad tím a do jistý míry z, pozici, z pozice Ole Gunara, jako United jsou druhý, prokazatelně jsou každý rok vlastně tabulce lepší, než, než je přebíral. A, a v těch utkáních neprohrávají. Sice to je 0-0 většinou, ale jako to, co, to, co některý pandic jako United vyčítají, tak vlastně ty vole, jako co, co chceš, určitě je mrzí teďka ty pitomý prohry, nebo pit, pitomý remízy, který udělali, já nevím, s kým to bylo, s Chrysopelis, no s Čilzí, tak s Chrysopelis je, je mrzí předtím tím ve s ano, tohle jsou určitě utkání, které jako by měly zvládat líp, ale e, 51 bodů e, a No a vlastně klidně můžou skončit sedmý, vzhledem tomu, jak to je šílná sezona. Uvidíme, každopádně docela, jestli někdo, United je loni dvakrát porazili City, jestli někdo by na ně mohl zahrát na City, tak, tak jsou to právě jejich měští rivalové. A určitě, určitě to, aby jim přerušili tu, tu sérii, které je jich několik a jsou naprosto jako bezprecedentní core v této sezóně, tak určitě budou mít strašnou chuť jim šlápnout do košíčku svým modrým hlučným sousedům. Ale na druhou stranu jako si ty hrajou tak dobře, že, že, si furt myslím, že to teda, že to teda vyhrajou. Poslední dohrávka, a nesmírně zajímavá dohrávka neděle, bude Tottenham Crystal Palace. Ano, ano, Tottenham spíše utrpěl vítězství s Fulhamem, byl to klasický Mourinho, nicméně předtím před tím v před byly nesmírně dobrý a já bych tady čekal, že, že se zase jako Son, Kane, Bale že se zase rozjedou a že to končí vítězstvím. Paradoxně myslím, že se Crystal Palace vrací zaha. Crystal Palace tři utkání neprohráli bez zahy, což, což si jako nikdo nepředstavoval. Ale tady myslím, že, že to nebude stačit, i protože mají vodost, teda větší marotku. A myslím, že to ten čeká. Pár dobrých utkání, ale myslím, že to taky to říkal Jirka Hošek a zároveň e, nohle vyhráli s Fulhamem. Teďka myslím, že každý vítězství je fantastický. Pondělí, nesmírně zajímavý pondělí, e, Byly to krásné tři dny, krásné tři dny, přátelé, ano, aspoň pro nás fotbalové fanatiky. Chelsea Everton, modré derby, přímý souboj o top 4, e, to už jsme skutečně dlouho nemohli říct o tomhle. Já bych věřil víc Chelsea, která má lepší statistiku, má výbornou statistiku doma, v posledních čtyřech utkání nedostala góla. Everton nicméně v posledních třech kolech také nedostal góla, takže to bude takové, může to být jako tak i tak, ale myslím, že, myslím, že ta výhoda domácího prostředí v tomhle chvíli bude hrát, v tomhle utkání bude hrát roli. Karlo Ancelotti se vrací do svého bývalého klubu, protože samozřejmě za Chelsea trénoval, a to je tak všechno, co o tom vím teďka, co bych asi řekl, protože už mluvím dlouho a furt si myslím, že vyhraje Chelsea. A poslední utkání samozřejmě, ano, tady vezem Leeds, na to se určitě všichni těšíme. Leeds může, tady píšu v preview, které mám předepsané kratičce, Leeds může porazit Real Madrid a prohrát z hetafe, ano, kdybychom použili španělskou analogii. Líst měl volno, ale mám pocit, že, mám pocit, že čověče, že vezhem vlastně taky, čili to moc, jako, to není ten diferenciál. Jo, oba, oba, oba nehráli, oba poslední utkání prohráli, nicméně vezhem se City, což není ostuda, naopak to bylo ve, za mě velmi vyrovnané utkání. Předtím dvě výhry, remíza výhra, já bych věřil tady kladivářům, i protože, že Antonio bude odpočatej, konečně, doufám, a i protože kladiváři pak čekají United, Arsenal, Wolves a Leicester, což teda jako jsou při, při nejmenším jako těžký utkání, takže pokud chtějí kladiva aspirovat na poháry, tak by to měli, měli vyhrát. Přátelé, teďka se vrhneme na saska fantasy Ligu, možná se mi to nepodaří tolik zprostředkovat pro pro diváky, ne, pro posluchače na Spotify, tak se omlouvám, když tak, kdyby vás to mrzelo, tak to prostě vypněte, to se nedá nic dělat, ale nedokážu toho moc lépe. A teďka budu přepínat zase na černé obrazovky, což mi to občas, mi to u toho LiveSportu padalo, tak doufám, že to nebude. Když tak, vám svoji postavu grebnu asi někam jinam, protože už bych to nechtěl nahrávat znova. Zároveň bych to pak musel ještě tak nějak střihat, což se mi úplně nechce, takže když tak bych poslal alespoň tady to půlhodinové povídání o předešlém kole a budoucím. Nicméně teďka Saska Fantasy Liga a já vám ukážu hned svoji sestavu, která je, abych, abych to i pro Spotifyaře přeříkal, tak je to Loris, Diaz, Alderweiler, David Luis. Curtis Jones, De Bruyne, Lucas Moura, Raheem Sterling, Sadio Mane, Harry Kane a Gareth Bale. Proč mám takhle strašně overpower přes sestavu je, protože jsem chtěl vyzkoušet, co se stane, když přejedete ten 100 milionový limit a tady vidíte, že mám postih už 30%, což znamená, že já teďka získám nějaký body, ale protože jsem přepálil ten, ten budget, tak tak se mi o 30% pokrátí, takže což je pravděpodobně velmi, velmi pitomá strategie, čímž pádem teďka, jo, já musím, já musím to udělat takhle a prodat všechny a uděláme si tu sestavu teďka úplně, ale úplně znova vzhledem tomu, že jsem si ji nepředpřípravil, tak to bude trošku chaosíček ale i proto jsem chtěl to preview sjet trošku, trošku dopředu já to zase zkusím ještě trošku přiblížit, pomůže vám to, jo protože, no, protože já jsem to nepřiblížil, aha, no vidíte to tak tohle by mohlo být lepší pro vás, minimálně teda na YouTube, to je zase moc možná, teďka mi to tam, hep, hepruji, přáteli, tady v ty, eh, ale já myslím, že to nebude vadit, ne, víte co, já to nechám takhle a vypnu, a vypnu sám sebe, protože vlastně já v tuhle chvíli, ale nejsem naprosto důležitý, takže jedeme tady se stavu. Podíváme se na to, co, co, se bude hrát a kdybych měl, kdybych měl si vsadit na jedno utkání, kde někdo bude dominovat, tak já bych si vsadil opět na utkání Tottenham Crystal Palace. Protože, protože by to teda mohlo dopadnout trošku jako to první kolo naší Saskaligy, kdy, kdy, tam nějaký střelec vlastně vyhrál s tím, že trefil kompletní, utkání, kompletní sestavu <laughs> Tottenhamu a vlastně te, te, Tottenham porazil tuším Burnley 4 -0. Takže se mu to jako dost vyplatilo. Začnu odpředu tentokrát. Kde mám toho Bejla, který si myslím, že je tady za docela dobrý prachy. Za 9,5 milionů. Což je docela adekvátní. Máte 11 hráčů, máte 100 milionů, takže nějakých těch 9 těch je, je, je asi rozumných a na těch útočnících bych jako úplně, musím říct, jako nešetřil. Teďka teda, jestli Harry Kane nebo, nebo Son, určitě tam nebudu spát v oba, protože v oba stojí 12,5 dva, milionů. Trošku víc bych věřil asi Kaneovi přece jenom. Tak ho zkusím, ale neříkám, neříkám že ho ještě nemu, ne, ne, nemusím vyhodit, jo. A teď by to chtělo někoho, eh, že bych sadil na salá. Ty jo, na salá, normálně. Podívejte se na to, přátelé. Že bych. A tohle je jako hrajou doma, čili, čili je šance, že, nic, že to nebude taková... I když te, to je, to, to kecám, ty vlastně, vidíte to úplně jedno. Hrajou doma, kde prohrál Liverpool teďka pět utkání v řadě. Abych to, abych to Ale podívám, podívám se trošku níž. Čeká bych, že ano, ale a víte co, a tady dám Antonio, protože si myslím, že, že Leeds má tu obranu děravější. Antonio je odpočatej. A ještě se teda podívám, jestli tady nenajdu někoho, kdo by mě strašně bavil. Patrick Benford, je, fakt, že ho hraje pořád, takže to není špatný. Sadio Mane, já ho mám strašně rád, ale nějak mu teda přestávám věřit. Zajímavý jsou ty, jsou ty drbíčky, které se objevily, že Sadio Mane nespadl v utkání s Chelsea, kdy tak jako byl a nebyl faulován. Mimochodem ještě ta ruka Kanteho, to je taky věc, co vůbec nechápu. Ale ne, že bych si chtěl jako stěžovat, že, že Liverpool měl kopat penaltu. Spíš už těm vůbec ty, ty jako ty rozhodnutí rozhodčí jdou opravdu mimo mě. A tady je ještě Várdy za 9,2. Teď jsem nedokončil nějakou myšlenku, tak mi omluv, omluvte. West Bromwich, Pereira, ten je hodně dobrý, ale toho bych toho teda vnímám spíš jako záložníka. San Maxim podle mě jako nenastoupí. A ještě někdo, někdo z Chelsea, z Chelsea hraje, s kým to hraje, z Chelsea? Uh... Jo s Evertonem. No, tak to zas... do toho bych se nehnal. Lukman. věřil bych mu, kdyby nehrál na Liverpoolu. McNeil, hele, tak asi, asi toto. Asi to necháme necháme útok zači zatím takhle. Podíváme se do zálohy. Sterling. Uh, Sterling, Silva. To zrovna Sterling možná. Ale to je derby, to může být derby, derby s United, který prostě rozhodně v tuhle chvíli mě přijdou, že, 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 ta, ta hrozba 0-0 je tam dost velká, čili jestli někoho bych spal do, do sestavy, tak spíš ty v obránce. U, jak u City, tak i u United. Ale teďka děláme, teďka děláme zálohu, takže tyhle ty dva se mi moc nelíbí. Kevin De Bruyne za 10,6 je podle mě jako uh, must have, protože ta šance, že udělá nějaký bot, je poměrně vysoká. Curtis Jones 10,5, zajímavý. Dal bych, vzal bych si ho, vzal bych si ho, ale ne za 10,5, to jako tam jsou jako jiný kluci. Madison Barnes, podle mě tyhle kluci jako nenastoupí, což mě mrzí. A možná čeče toho Mounta, který se mi fakt strašně líbil. Ten se mi fakt strašně líbil. Lingarda prostě si nevezmu do týmu jen tak jako z principu. Vinaldum to je jako ten je hrozně platný, ale uh, nejsem si jistý, jestli bude dělat body dopředu. I když teda v té Saska Fantasy je docela dobře bodovaný, i když jako udrží čistý konta, jo. Opět ty pravidla najdete tady, když budete chtít, určitě, určit, určit si, určitě si proštěte, protože je to, je to trošku něco jiného než ta, než ta velká klasická. A já se vracím ke své uh, záloze, od které, jsem, od které jsem odběhl, neves, fine, Gindogan, mám pocit, že Gindogan se trošku zatahl, jak se uzdravil uh, Kevin De Bruyne. A a tím pádem bohužel není tak profilik, jako byl v těch předešlých kolech. Co se týče Aston Villa, Aston Villa Wolverhampton, mně se McGinn se mi docela líbil, musím říct, který jsem tady někde viděl, A 9,3 taky je to spousta peněz, teda, který myslím, že by tam mohly být zajímavější. Tiago Alcantara ne, děkuji, opravdu ne. je, netuším, jestli bude hrát a tady bych někde mohl najít toho, toho saku. Já jsem ho minule stavil, ale podle mě podle mě zraněný není, uh, bude chybět row, takže, takže Sakovi bych hodně věřil, uznávám, že tedy hrajou na Burnley, což může být jako strašidelinkání, ale, ale zkusím, zkusím, Sakouše, zkusím Sakouše tam poslat. Dukure Elneny a Philips, no a tady už, tady už jsou teda, smyslou hrát nebude podle mě, uh, Bissouma není špatný, není špatný, netuším jak, uh, on je spíš defenzivní záložník, netuším jak se může promítnout to, Harrison Reed, ten, ten se mi líbí z Fulhamu, ale ten hraje na Liverpoolu a furt doufám, že teda Liverpool se trošku zvedne, uh, takže co jsem to říkal, takže tady by to chtělo nějakého, někoho z Tottenhamu, ale ty už jsem asi měl nahoře, Rozbarkli, no, to je takový takový kluk, který, uh, který už by teda měl začít pomalu něco vymýšlet. Hele, a já zkusím tady Harris na který za 7-4, podle mě to dobrá, je to dobrý nákup. Já říkám, že musí něco předvést. No a teď bych se podíval teda ještě vejš, protože tady se musel něco přehlídnout. Pře, Lukas Moura, do toho se mi nechce, ten zas tak... Profily, které nejsou, ty dva kluci jsou zranění a já bych zkusil toho Mounta Čoveče. Když to bude bezgolová plichta, tak bude mít aspoň, aspoň něco za to. Ten záložník začistí konto. Vítězství každých pět rohových kopů. No to zrovna se mi moc nevě, nechce věřit, že by to. Tohle je jako za mě neuvěřitelný, že šaka má stejný, stejnou cenu jako Mount. Ale do jisté míry tady to je... Uh, tady to střílejí poměrně jako divoce. Minule jsem kritizoval jejich přecenění obránců City a <laughs> těch expertů, kteří to staví a City pak v oba dva gola, takže, takže, já vlastně radši budu mlčet. Zkusil bych Fila Foudna, čověče, mě se tam to... Těžko říct, přátelé, já zase vás nechci úplně tady zdržovat s těma, ale zkusím Mace na Mounta. Uh, fakt mi přišel, že, to, že teďka je to klíčový, klíčový hráč, Chelsea, myslím, že hrát bude. A čekám, že něco vymyslí. A ah, jdeme, jdeme, na obránce. Tady bych v tuhle chvíli teda uh, věřil, že... Pojď, Adam Stonce. Adam Stonce, si se stojí 10 milionů, ale já ještě, ještě relativně nějaký prachy tam mám. A teď, a teď zkusím, teď zkusím ty svoje dva kluky Robertson, oni už to je 9 milionů, to bylo minule levnější, no. Teď bych zkusil nějaký ty krajní obránce, jaký na tom takový ten Lukas Dýně a tady ty kluci, který je, je fakt, že mají teda těžký los proti sobě. Jo, a já zkusím toho, já zkusím toho regiona. Regiona jsem minule tady dal na Mostylově doleva, na Mostilově doleva, abych trošku dodržel aspoň tu, když tam můžete, můžete to přiházovat. Jak chcete a na druhé straně dýně, no tak to už by nebylo. Kabaka tam teda určitě nedám, tím jsem si jistý. Možná Maguire, který by to... A hele, není to můj teda jako určitě favorite boy, ale a kolik zby, mi zbývají 4 miliony, no, tak já to budu muset výrazně, já to budu se výrazně osekat, přátelé. Co kdybych dal tady teďka důbravku? Kolik mi? 10,2. Jo a vidíte, na tady na prav pravo nahoře už bych měl postih 15%. Jo. Tak samozřejmě to se mi úplně nechce. Čímž pádem, když to tady tak projedu, tak Harry Kane, toho bych si hodně rád nechal. Bale bych si taky rád nechal. Tady ty dva kluci mě přijou v pohodě, takže já si budu muset zajet do dvojce Region nebo, nebo Stones. Uh, Stones by mohl udržet, uh, furt si myslím, že by to mohlo být klidně 0-0 to Manchesterský derby. Nikdo se vlastně vstekat úplně nebude. Uh, takže bych asi regiona potřebuji o 2,1 snížit cenu tady toho hráče, kolik má 8,9, takže 6, něco. A koho, Sonču bude mi to, mi nebude stačit, ale, ale docela by se mi tam líbil. Ben Davies, no. Rob Holding, ani o milém kamaráde, ty jsi tra tragický úplně. Hele, a co nějaký Anthony Robinson Silva? A proč tam vlastně nedám? Tiago Silva, který on je asi zraněný, co? Hele, já se teďka podívám tady, jestli, jestli je zraněný. Já to tady ještě nemám v těch preview. Uh... Čo, čo, já se nepamatuju, jestli je zraněný. Podíváme se, jestli to. Mám to takhle uh, vy. V, v živém Google Football London ano, jistě že, e, může chybět dvě utkání, to by to, no a tak to je ale nějaká stará zpráva, teďka vás trošku zdržuju, e, to se omlouvám, ale tady, je... hmm, tak to mi furt nepřipadá. Dobře, tak, tak uvidíme. Tak s, Silbu jsem tady nenašel úplně, úplně, jasně. A co ten další, ten Kristensen? Tam je teda šance, že by, že by dal góla, ta, ta není moc velká. Kolik potřebujete? Ale víte co, ale tak prostě obětujeme. Obětujeme, když tak... Je fakt, že tady můžou být i záporné body, no. Takže se skvělý si myslím, že Aliosky klidně může udělat. Tak se mi do něj úplně nechce. Kastaně asi je zraněný ještě. má typy. Je Walker Peters, jo, to je ten pravý věk, mě se pletou, jak se jmenuje, Warren Prowse a Walker Peters, jsou taky složitý jména pro mě. A Bednárek, pojďme na Bednárka, hele, šance, že by mohl dát góla Sheffieldu docela je, a šance, že by nedostali góla, protože Sheffield má útok mizerný, je docela taky. Takže přátelé, přátelé, tady s Dubravkou teda trošku, uh, trošku možná riskuju s tím, že se vrátí že se vrátí dádlou do sestavy, což nevím teda v tuhle chvíli, to si když tak ještě změním, ale každopádně už vás nechci dál trápit, je tři čtvrtě, tři čtvrtě hodiny za námi. Tohle moje sestava, tak jenom pokud jste to intenzivně teďka odkoukali nebo odposlouchali, tak tak si myslím, že určitě už máte svoji sestavu sestavenou, pokud ne, sestavte si, můžete tam vyhrát, nemusíte se registrovat na saska.cz, dělat si ten sázkový účet, stačí se přihlásit klidně přes Facebook jenom tady do té do tý fantasy ligy. E, Nicméně pokud byste pak vyhráli, tak už ten potřeba e, ten účet úsazky mít, protože ty peníze samozřejmě pošlou tam. Vy si jako můžete vybrat, e, můžete s nima hrát, to už nechám, to už nechám čistě na vás. Každopádně, a zvol si kapitána. Ježíš, tak já si musím, že zvolit kapitána. Víte co? Já to většinou dělám tak, že to zvolím toho zvolím toho nejdražšího, pokud se mi nad tím nechce moc přemýšlet a Harry Kane, že by něco udělal, to je poměrně v šanci. No, musím, že to jako není špatná sestava, ale že bych jí kdo ví, jak věřil, to teda, <laughs> to teda úplně ne. Takže přátelé, to bylo, to bylo všechno, omlouvám se za ten svítící bílej, uh... LiveSport, ale mám pocit, že ten černý mi prostě nějak, tady ten software mi to při něm padá, což se mi úplně už nechtělo. Teďka se vrátím sám se svým full screenu uh, a ještě jednou vám poděkuji za to, že jste sledovali nebo poslouchali. Uh, určitě se ozvu po asi po skončení kola, což by teda mělo být někdy v úterý v tuhle chvíli. Žádné vložené tam nemáme, Uh, tak nevím, jestli v, možná, možná až v pátek. Nechci teďka v tuhle chvíli nic slibovat. Každopádně link vede na Saska Ligu, Saska Fantasy Ligu. Další link povede třeba na, na, náš Facebook Football Fanatics, kam dělám téměř každý den drby nebo nějaké, nějaké jiné články, pokud jste náhodou uh, nezačínali tam a chytl jsem vás někde na, YouTube, nebo na YouTube nebo na, Spotify nebo na dalších, na dalších, platformách, tak, tak bych vás tam odkázal, protože tam to podle mě žije, žije téměř nejvíc a snažím se, aby tam žilo každý den. Díky moc, mějte se, je tři čtvrtě na jednu, krásný čas, já to jdu nahrát a asi si lehnout.